jsme si pro vás připravili speciální kombinaci příchutí. Je to jogurt. Hádejte, co to bude? Dozvíte se to na konci videa. In a few weeks I will get time to realize it's right before. Tapioka je karamelizovaný škrob z kořeny manioku. Vaříme ji několikrát denně na pobočkách Bubbleology, úplně čerstvou. Doporučujeme určitě s tapiokou. Přijďte ochutnat, je to nejlepší kombinace pro tenhle týden.